dopustil jsem se nejpodlejších zločinů, jakých se kdo může dopustit. Vím, že pro ně není žádných polehčujících okolností, žádné omluvy, žádné schovývavosti. Zasluhuju právem to opovržení, to velké opovržení a tu velkou nenávist, kterou jsem dnes cítil zde, za svými zády, během potlesku, který se ozval po řeči státního prokurátora, když podával návrh na rozsudek. Nezasluhuji jiný konec svého zločinného života, nežli konec, jaký navrhuje státní prokurátor.